Poslyšte, děti, ani muk, povím vám příběh z lesních luk. Bude to příběh pohádkový, o mravencích a o cvrčkovi. Byl letní čas a hřál i stín, když dotýkal se kopretin, k nimž slétali se brouci, mušky, motýly, včelky, vřetenušky. Na kraji lesa zámek stál, však nebydlel v něm žádný král, ba ani rytíř, ani kníže, měli tam byty, sály, spíže, mravenci z lesních palouků. A do lesa a na louku každý den hned všichni velcí, malí pro potravu se rozbíhali. A do bzukotu much a včel tam jasný hlásek houslí zněl. Po noci zazněl vždy už z šera a zpíval vždy až do večera. To cvrček hrál. Jen ráno vstal, už pod bradu si housle dal a hrál pak na ně bez únavy a považte hrál všecko z hlavy. Kdo neslyšel by děti hrát tak rozjásané housle hrát. Včelky se točí jako u veselky, jen mravenečci samý zpěch se nepřipojí k tanci všech. Ne, že by byli k hudbě hluší, však z práce nic je nevyruší.